gang, zatenká to je můj gang. S bušpíkem tě rozsekáme, uvaříme z tebe bang, gang, bang. Stav porno, rap a hororku. Otevřu krám a pak přijde 10 vole. Ten perverzák už má za skaloty dole. Já nejsem žádný hip-hopper, já jsem bankáč, já nejsem žádný MC. Já jsem desát, já nejsem žádný boyfriend. Já jsem bohem ze Sodomy Gomory na kolabu s Bačozarem. Jsme jako 3 bankáči, co tancujou tu pogo. Na hrobě tvojí matky a u toho berou drogo. Naše logo je SG a prasečí maska. Smrdí ti kůlka, jak